Vážení posluchači a přátelé Slovenské filharmonie, dovolte mi vás srdečně pozvat na koncert, tedy bohužel díky současné covidové situaci pouze na online stream, který se uskuteční v pátek 29. ledna. Program koncertu je velmi pestrý a zazní na něm mimo dalších krásných skladeb i ne tak často hraný koncert pro fagot a orchestr Jiřího Pauera, který byl staratelovou absolventskou prací na hudební fakultě AMU v roce 1949 a myslím, že mohu říci, že fagotový koncert dodnes patří k nejznámějším instrumentálním opusům autora. Hned v roce 1950 ho premiéroval fagotista, dirigent a skladatel Dalibor Brázda. Ovšem o dva roky později, v roce 1952, autor koncert výrazně přepracoval a tehdy ho za doprovodu České filharmonie s dirigentem Karlem Šejnou uvedl legendární český fagotista Karel Bidlo. Později ho několikrát hrál i s dirigentem Karlem Ančerlem, se kterým koncert také natočil. Přepracovanou verzi notového textu vydal v roce 1967 Suprafon a v roce 2020 koncert nově revidoval s přihlédnutím k autografu partitury nynější fagotista České filharmonie Ondřej Šindelář. Pauerův koncert lze charakterizovat jako velmi náročný, energický, hravý, rytmický, ovšem z druhé strany, jak v pomalé druhé větě, tak i ve vedlejších tématech okrajových vět lze najít něžné, jemné, někdy řekl bych až meditativní vyprávění. Myslím si, že mohu říci, že Power v koncertu využil opravdu velmi širokou škálu výrazového potenciálu nástroje. Věřím tedy, že vám se Slovenskou filharmonií a dirigentem Petrem Altrichtrem předáme krásný hudební zážitek a pevně doufám, že v nedaleké budoucnosti uslyšíte a i uvidíte Slovenskou filharmonii opět osobně naživo v koncertní síni. Přeji vám mnoho zdraví a těším se s vámi na shledání alespoň v online prostředí.